básničku. Jednoho dne v parku našla jsem tam Marku. Ležela tam mnoho dní, byla totiž východní. Radši ten telefon. Přijde. A nemel do toho, nebo tě ještě zavřu. Ale ne, kasárna, tady je ZD. Cože je? Dobrý den. I tady. Je to toho finanční, jo? No halo. No osobně, ano. Říkáte 25. No ale to je sobota. No jo, ale my makáme. Helejte, my tu máme dně. Dobře, soudružko, tak jsme domluvení. Tak 25. vás čekáme. Už se těšíme na vás. Tak, nashledanou. Jo, dneska se těšíme. No a co budeme dělat, to stihneme. No musíme, co jinýho nám zbývá. Teď se podívej, jak to tu vypadá. Teď, kdyby přijeli a uviděli to, tak se otočí a půjdou hned pryč. Vem si blok a budeme si psát, co všechno musíme udělat. A bude toho hodně. Tak jdeme na to. Drž to pořádně, nebo ti jednu fláknu, Se Pablejo! aby ses neposral. Pořád máme králíka, furt jenom králíka. Ani Pinďa už to nežere, viď Pinďo? Pinďa, dej pokoj s Pinďou. Takovej pěkný králík. Víš, co by za to děti v Africe dali? A vy nemíte samou roztažeností, co byste tedy do té huby dali. Ale nebojte, maminko, to je komise. No, soudruzi tady nejsou kvůli vám. A jaký pak soudruzi dneska, že jo, bábí, teď my se známe. Pozdrav pán Bůh. Kolikrát jsem vám říkala, abyste babice nedávali ty Dominikovo hračky. Podívejte si, jak je to poslintaný. Já jí je snad dávám, nebo co? Tady vám upadl babičku nějaký voják. Balibuk. Helejte, tady ten dvůr, to musíte taky trošku poklidit. Máme ten hnůj, aspoň pohrabte a tady ten roztáhnej materiál trošku pokliďte. Co roztáhnej? Vždyť přece budujeme. No, roztáhnej to tu máte a tady ty slepičnice aspoň trošku pokliďte. No hlavně, že vy máte na dvoře té pichy. Jo, prosím vás, té pichy, tady jde o reprezentaci, Jo. co si o nás ty Italové pomyslej. No co, že tady žijeme v hovnech normálně, jo. Na škrtla žijeme. Tak kde ty neživočichá, jo. Já teda navrhuju, teda, abychom ty Italy hned z začátku požrali a oni vám pak podepíšou úplně všechno. No, to je dobrý. No, to tam poznamenej. Tak, a jdeme dál. Panečku. No co uděláme s tím? No tady by to taky chtělo nějak vylepšit, ale jak? To bude takový problém. Jak to zase myslíš, Josef? Spojíme to na hadici, takový ten kartáč a uděláme z toho myčku, jako mají v Itálii a pak už jenom ten intim spray a je to. Hele, nechte si ty keci. Kdybyste nám aspoň ty prachobytěnský záchody nechal dělat, že jo, Jen? Jo, záchody, jako mají v Itálii. Ale podívejte se, soudružky a děvčata. Nejdůležitější je, aby jsme to tady všechno dali co nejrychleji do cajku. Ale záchody. 40 let jste chodili tamhle za tu stodolu na mes a to vám nevadilo, že? Ale ty A jste teď nám si budete přesně teď, předsedo. Helejte, Konopníková, nechte si to, jo? My jsme se byli podívat u vás a tam to taky zrovna není. Hele, to předsedo, já jsem žádný Italii nezvala. Až přijdou zavřít za jednou kartik. Ale Jaroš, slyšíš mě? No, řekni jim, že už jsou to poslední. Kdyby chtěli další, ať si dojdou na výbor. Ježiši, s tím opatrně, ty to nikdy nikdo nečet.
paní profesorko. Co tak? Tady vám upadl nějaký botol. Je, tak mi ho prosím vás podejte. Ať se nám tam soudruh neválí. Tak tedy, milé dámy, lesson number 1. Držení těla a pohyb na nudistické pláži a s úsměvem. A jako pomůcky nám poslouží tyto knihy. Dáme si je na hlavy, dámy, a vykročíme. A2, 3, A2, 3. No pojďte honem, nesypte. Když nějaká spadne, nevadí, máme jich dost. Výborně, ano. No podívejte, jak to ty dámy krásně zvládly. Aby ne, když to mají vyšlapaný, ne? Sorry. Teda tohle až ty Italové uviděj, tak tady nechají všechny prachy a odjedou. Takový publikum to neměla ani Ondráčková. Narvanej krev. Náleží dělá z jedné doby 1000 dob. Nejdou hodinky, nejdou, klepu s nima o stůl natahuju je. A nejdou hodinky, nejdou, můj čas jaksi nepluje. Teď nejdou hodinky, nejdou, cestou ocitli se v jiném století. Nejdou hodinky, nejdou, můj čas jaksi neletí. Cestovní kancelář? No to vůbec není blbej nápad. Vždyť ti to říkám celý odpoledne. Podívej se na pivcovi. Jo a říkali, že u řeky už je hotový ležení. To by se měli podchytit. Co kdyby jsme obešli lidi ve vsi a nabídli jim, že jim sežereme kunšafty? No, oni to budou mít ve starostí a my z toho budeme mít provizi. No jasně. No jo, ale celé leto bych někde pod stanem. Holky, nechte toho. Nastydlí ledviny, vaječníky, komáři. Tady jsem vám upekl bochčičky. Do nás to se mi připekli, ale bude vám určitě chutnat. No já nevím, já bych byla tlustá. Ale Gáby, nech toho. Teď je to vyhnaný práškama. Pěkně papej. Podívej na Jaruša na Wendy. Ty už to mají slupnutý. Pochvál mu to. Ahoj holky, tak co? To jsou ty výborný pálení. Jo, preclíky, lidi zlatý, co vás to napadlo? No, teď jste přeci mývali pekařství, ne? No to měli, to jo, ale v 48. jste nám ho sebrali. My? Jo. To komunisti. Jo. Já vím, tajemníku, já vím, ale stejně, pec nám spadla. To máte jedno, teta. Starý Vaclík vám postaví novou. Jo. Ten je rád, že je rád. A víte co? Dejte mě všichni pokoj. Bez diskuze, Krajánková, bez diskuze. Napečete takový preclíky, že na ně Italiáni do smrti nezapomenou. Jo. To si pište. A berte to jako stranický úkol. No a dělejte, 25. července jsou tady jako na koni. Naschledanou. Dobrý den. Dobré, jo. Já jsem se vás chtěla jenom zeptat, jestli nechcete podepsat smlouvu s naší cestovní kanceláří Slnovrát. Když má nějakou smlouvu zase. No, jestli byste nechtěli pronajmout barák na léto těm Italům, co přijedou. No, ještě si to musíme promyslet. 40 marek na den. 3/4 si už podepsal. Přece taky, jo. Slnovrát pracuje naprosto spolehlivě. Vzali jsme si pod patronát tu akci s těma Italama, ubytujeme je po chalupách klientů a se zápaďákama se pak dveře netrhnou. Jako to budeme potom spát jako na půdě nebo kde, co jo? No dole u řeky ve Stanu, ne? Se podívej, Nováku, jak se zmohli. No, neumí blaknout ani fňo, německy, povídej. Všechno necháte jak je a dáte barák k dispozici turistů. Hlavní je, aby se tady cítili jako doma. Mozo, trochu se tady uklidí, vybílíme štít, dáme kytky do oken a hotovo. Teďka vlastně u řeky teplo, to vydržíme. No bude, vydrželi to jiní, vydržíme to i my.
No, pojď, kde to mám podepsat? To bude lej, to abych to celý skopila. Nebo nám to tady poblijou a budeme sušit znova. Co tomu říkáte, pane velebnosti? Skopte to, Cecilko, skopte to. Tohle vypadá nejmíň na kroupy. Ať se propadnu do západního Německa, jestli kecám velebnosti. Přijede sem ta Verbež z Iráku, nebo z Iránu a přiveze sem ten ajc a já bych to práskla velebnosti těm Italům, aby věděli, co je to tady za ksindl. Ne, že bych udávala, ale hlášit se to musí. Máš rek, Mařenko, máš rek. Žádný takový židle na ten ples jim nepůjčíme, protože my jsme si pionýry půjčili k ministrování 7krát a oni na MNV z Fary židle 11krát. A vrátil nám je poblitý. Správně. Zlatý komunisti, to po nás jak těžit nikdo nic nechtěl. Amen. Tak se mi zdá, že trošku v pořádku je akorát ten hřbitov a ta fara. No ale hlavně ten hřbitov. Tak ty Taliány vezmeme hlavně sem. Hele Josef, A nechte ho, starosta, my jsme mu stejně strhli prémie, že předsedo? Nebo lidi je to ňoma. Já ještě mám. Tomu ty nemůžeš rozumět, Jarošku. Milu, nebo přijdu i tam Lidi, jak si to představujete, jakože tady tolik pijete, když to musíme dát všechno do cajku. Ty kaňoure. Ale Bernardo Vincenzo, teď já se bez tebe do té Itálie nevdám. Ty jsi tak hodná. Nabu. Prosím, pane architekte, prosím. Tohle je pan architekt Svinut. Pilátová Eva, sekretářka šéfa tudle. Vynutý. tlustej Pepa. Vynutý. Tak tohle je ten objekt? Jo, to je on. Do kolikátýho to má být? No do 25. Že nám to tady uděláte hezký, pane architekte. Vlaštovice. A do 25. čeho? No tohohle měsíce samozřejmě ne. Plav tu zpívá, řeka čaruje, měsíc nad řekou. A rána jsou zde tichá. Pane architekte, nic jim nevěřte a tam vůbec nechoďte. Kališová, osobo, víte, čeho se dopouštíte? Maříte úřední jednání. Za to bychom vás mohli cecakra popotahovat. I z toho bych si prděla. Nechte mě třeba zavřít. Já jsem ho musela varovat. Je to moje křesťanská povinnost. A před čím, jestli se můžu zeptat? To se vám nepochlubili, že v tom nestraší? A čert vás, vem, babo Kališová. No, vy si snad nedáte pokoj. Jo, tak hrobě. My na stavebním podniku jsme na horory zvyklí. Tak vy říkáte do 25. jo? Tady je práce jak na kostele. No, No tak jako předběžně to odhaduju na 1,5 melounu. melounu. Milionu. Náhodou, předseda říkal, že na to můžeme uvolnit až 35 000. No tak v tom případě se do žádné rekonstrukce nepouštějte. Zavolejte si nějakým ochotníkům, na to vám těch 35 000 akorát bude stačit. To je nápad! Ochotníci! Ochotníci z Řečice. Posekat. A pardon, tady se nám do toho někdo... tak já bych pro vás měla takový kšeft, kdybychom si to domluvili.